zaspíváme na zvláštní přání našeho zpěváka Františka Křena, na našeho zpěváka, který je invalida, který momentálně chodí o berlách, Tibora Skálku, to naše Slovácko, to složil nějaký Jara Měchura, už zesnulý amatér, který složil tak krásnou písničku. To má zadarmo, já mám ten. To naše Slovácko, to je kraj malovaný. Kyjovsko, Hradišťko, Strážnicko, Cheese.